Dobrý den, vítejte u magazínu Regiony. Už od září budou lidé v Uherském Hradišti využívat 7 nových parkovacích automatů. Ty nahradí nejen některé stávající, ale přibudou taky na nových místech. 2 z nich dokonce umožní platbu bezkontaktní kartou. Město pořídí 7 nových parkovacích automatů. 5 z nich nahradí ty stávající v centru a další 2 budou na místo závorového systému na náměstí Míru. Radnice pak bude mít všechny pod dohledem prostřednictvím virtuálního serveru, což byl taky jeden z důvodů výměny. 5 původních totiž kvůli zastaralosti nedokázalo se systémem komunikovat. Dalším byla taky změna ve spoplatnění stání. V rámci toho právě dojde ke změně režimu na parkoviště na náměstí Míru a potom budou nově spoplatněny ulice za Mariánský náměstí v oblasti kolem ulice Na Baště. Na nejfrekventovanější lokality, tedy Palackého náměstí a ulici Obchodní, město plánuje umístit automaty, které budou umožňovat taky platbu kartou. V podstatě to, jak platí v obchodě, čili bezdotykovou kartou přiloží a zaplatí požadovanou částku. Na náměstí Míru pak budou parkovací automaty se solárním panelem, který je schopen při výpadku systému fungovat. Cena parkovného se bude měnit pouze na náměstí Míru, jinak v ostatních částech města se cena parkovaného nemění. Náměstí Míru bude spoplatněno tak, jako ostatní záchytná parkoviště, v pracovní dny od 6 do 18 hodin za 20 korun na den a ta samá sazba bude za sobotu od 6 do 12. Odpolední, večerní hodiny v pracovní dny, sobotní odpoledne a neděle celý den toto parkoviště bude bezplatné. Instalace nových parkovacích automatů proběhne koncem srpna. Radnice chce, aby byl systém funkční už začátkem září. Za jejich pořízení město zaplatilo více než 1 milion korun. Lidé z Uherskohradišťské ulice Na Zápovědi, kteří si dlouhodobě stěžují na nadměrnou prašnost způsobenou zdejší teplárnou, se snad konečně dočkají řešení. Město připravuje mlžnou stěnu, která by měla problém vyřešit. Obyvatele ulice Na Zápovědi dlouhodobě trápí polétavý uhelný prach z nedaleké teplárny. Tamnější situaci přišel prodiskutovat starosta Stanislav Blaha společně se senátorem Ivem Valentou. Popel z otevřené skládky nalítává lidem do domů. Věšení prádla venku je tak pro mnohé nepředstavitelné, stejně jako stolování na zahradě. Ten prach je tak jemný, že ho dýchají i děti tady, co tady bydlí, které jsou nemocné, často trpí onemocněním horních dýchacích cest. Takže se snažíme o to, aby ten popílek byl uskladněn v hale, z které by neulétával, a aby to prostředí se tady zlepšilo. Danou problematiku se město snaží řešit. V minulosti třeba nechalo v areálu vysadit živý plot. Ten však poletování uhelného prachu nezabránil. Proto radnice přišla s novým řešením, kterým má být mlžná stěna, kterou by ten poletavý prach byl hned na počátku srážen k zemi, tudíž by nedocházelo k zátěži tím uhelným prachem širokého okolí. Máme k tomu prostě posudky, že toto opatření by mělo fungovat, že by mělo výraznou měrou snížit prašnost, jak v ulici Na Zápovědi, tak samozřejmě v celém přilehlém prostoru. My jsme si ze starostou řekli, že opravdu tady tu problematiku ohlídáme, že já nechci, aby to vyznělo, že to je moje iniciativa, není. Opravdu i ze strany města ty kroky tady byly činěny a tím, že vlastně oba dva na to dohlížíme, aby teplárna neměla tak vysoké zásoby uhlí a nebyly tady velké haldy, které to způsobovaly, ten prach, tak už to samo o sobě pomohlo. Mlžná stěna se momentálně jeví jako nejvhodnější řešení. Po její instalaci bude probíhat speciální měření. Pokud by se ukázalo, že to opatření nefunguje, museli bychom jít do nákladnějšího řešení, ale to nechci předjímat dopředu. Nejprve si chceme vyhodnotit účinnost právě chystaného opatření. V současnosti probíhá stavební řízení. Pokud půjde vše podle plánu, dalším krokem bude vydání stavebního povolení. Realizace protiprašného zařízení je plánovaná do konce letošního roku. Město Uherský Brod i letos podpoří stavebníky, kteří se rozhodli na jeho území postavit rodinný dům. Pro tyto případy připravilo takzvané dotace na zasíťování pozemků.
Fond rozvoje bydlení, který má podpořit stavebníky v realizaci nových rodinných domů, vznikl už před 5 lety. V té době totiž město nevlastnilo žádné pozemky vhodné pro novou zástavbu. Stavební parcely opatřené všemi sítěmi totiž prodávají developeři a to se stavebníkům prodraží. Na každý pozemek proto město přispívá 200 000 korunami. Bere to jako kompenzaci. Tvorba tohoto fondu probíhá dvojím způsobem. Jednak každoročně z rozpočtu města ve výši cirka 3 miliony korun, dřív to bylo 2 miliony 600, dneska je to už 3 miliony, plus částka odpovídající asi 10%, které město utrží za prodej nemovitosti, pozemků či budov. V současné době takto město podporuje stavebníky hlavně v lokalitách Nad Zámkem a Nový Újezdec. O příspěvek může požádat každý, kdo splní stanovené podmínky. Aby bylo možné přispět na výstavbu de facto rodinných domků, je nutné, aby ten vlastník zakoupil pozemek, který je plně zasíťován. To znamená, musí tam být základní technická infrastruktura, jako je kanalizace, jako je vodovod, jako je veřejné osvětlení, jako jsou komunikace, silnice a chodníky. Další podmínkou je ale i to, že rodinný dům musí být kompletně dostavený a řádně zkolaudovaný. Musí být žadatel občan s trvalým bydlištěm v Uherském Brodě a v tom domě musí mít přihlášeného aspoň jednoho občana s trvalým bydlištěm v tom domě, aby to skutečně byli obyvatelé Uherského Brodu. Pak už nic nebrání tomu, aby majitelé novostaveb v Uherském Brodě podali na radnici správně vyplněnou žádost o příspěvek. Těch se letos sešlo celkem 16 a všechny radnice kladně vyřídila. Expozice věnovaná dějinám Uherskohradišťské věznice má upravenou otevírací dobu. Až do 30. října bude lidem přístupná v mnohem jednodušším režimu. Městské informační centrum v období prázdnin změnilo otevírací dobu expozice věznice. Ta je k vidění v podkroví Reduty už od konce dubna. Přes léto je otevřená každou středu a sobotu od 10 do 16 hodin. Takže je možno v tomto čase navštívit expozici bez předchozího ohlášení, pouze se zakoupením vstupenky na městském informačním centru v hodnotě 10 korun. Dříve byla expozice přístupná jen na objednávku pro minimálně 5 osob. Proto se informační centrum dohodlo společně s Klubem kultury městem Uherské Hradiště a Slováckým muzeem, že přístup do expozice zjednoduší. V době letní filmové školy, což znamená v termínu od 28.7. do 6.8. bude tato expozice otevřena denně, opět od 10 do 16 hodin. Poté, co došlo k úpravě otvírací doby, zájem návštěvníků se zvýšil. Jen za měsíc červen si přišlo výstavu prohlédnout 135 lidí. Nová otvírací doba bude fungovat až do 30. října. Moravská lázeňská metropole hostila další ročník prestižního festivalu Janáček a Luhačovice. Ani letos nechyběl bohatý hudební i doprovodný program, věnovaný hlavně osobě významného českého skladatele. Prestižní festival Janáček a Luhačovice hostilo město už po 26. S nápadem uspořádat kulturní oslavu velikána české hudby Leoše Janáčka přišel před více než čtvrtstoletím brněnský skladatel Jaromír Dlouhý. Každoročně oslovil hodně sponzorů, aby festival mohl pokračovat v dalších letech a vznikla z toho skutečně velká tradice. O tom svědčí i nepřetržitá šňůra 26 festivalových ročníků. Ten letošní zahájili v Luhačovicích v pondělí odpoledne u bysty Leoše Janáčka organizátoři a významné osobnosti kulturního života v čele s hudebním skladatelem a pedagogem Jiřím Hlaváčem. Dovoluji si 26. ročník festivalu Janáček a Luhačovice prohlásit za zahájený. Děkuju. I letošní program festivalu určitě nikoho nesklamal. Na své si přišli milovníci odpočinkové hudby Antonína Dvořáka, ale i znalci tvorby barokních mistrů. V hale známé Vincentky mohli návštěvníci pomocí fotografického stroje času nahlédnout i do soukromí geniálního skladatele Leoše Janáčka. Ten si lázně Luhačovice oblíbil natolik, že je navštívil celkem 25krát. Letos organizátoři připravili i dvě hudební perly. Jednou z nich bylo scénické provedení Janáčkova zápisníku zmizelého.
To je takový krásný příběh o lásce, který vypráví o mladém chlapci, který se neskonale zamiluje do krásné mladé cigánky Zevky a kvůli ní opouští svoji rodnou ves a také i svoje rodiče. Kromě Janáčkova zápisníku Zmizelého čekali návštěvníky večerní koncerty Filharmonie Bohuslava Martinů, slovenského komorního orchestru Bohdana Varchala nebo výběr Janáčkovy poezie v písních. Letošní ročník festivalu Janáček a Luhačovice zakončil páteční koncert pro varhany a orchestr Johana Sebastiana Bacha. Tím končí aktuální magazín Regiony. Děkuji, že jste byli s námi. Brzy na viděnou.